Existuje místo, jaké na zemi není. Leckdo říká, že kdo to chce přežít, musí být hotový šílenec. Což naštěstí, já jsem. Alenko, jsi to ty. Jsi zpět, Alenka. Alenka! Ta Alenka? Jistě, že jsi Alenka, pamatuju si tě. Jdeš pozdě na čaj! Od režiséra Tima Burtona. Alenka se vrátila do říše divů. Sotva si zmizela. Rudá královna ovládla celou říši. Jsem si! Pomoz mi zachránit náš svět. Sedněte jí hlavu! Potřebuji prase! Teplý vepří pupek mé nožky potěší. Zmlkni! Již na jaře? Ona nás povede. Disney uvede? Pevně se drž! To není možné. Johnnyho Deppa ve filmu... Stačí uvěřit. Alenka v říši divů. Vstupte za zrcadlo v Disney Digital 3D. V kinech v roce 2010.